Nazdar, psychopati. A vzadu vidíte dnešní dopravní prostředkos bike, nástavec. Na začátku je potřeba samozřejmě si nahustit pneumatikos. No a kam pojedeme? Je to cca 20 km od suda. Seč. Kdo nezná, přehrada Seč, uvidí. A vlastně nahoře na kopci jsou takové hradby, kam dojedeme. Tam si dáme naše presy. A hlavně chci ještě pohovořit ti o dietě, o hubnutí. A pokud chcete vyrýsovat vaše bády, tak určitě kolo je vynikající prostředek. Nejenom kolo, ale samozřejmě i lehký běh a další aerobní aktivity, které vám k tomu dopomohou. Tak, to je výborné. Jinak můžu říct, 20 km na seč pojedu téměř stále a neustále do kopce. Ale fakt prudkýho kopce. Určitě udělám takové prostřihy, bude to trošičku i National Geography. Uvidíte krásnou přírodu, uvidíte seč, uvidíte právě vynikající výhledos. A tam nahoře jsou takové vynikající šutrose, kde si dáme opět vynikající pres. A bude to komplet vynikající trip. Uvidíme, za jak dlouho to stihnu. Aktuálně máme 15.00, jo? A kdo samozřejmě ví, kde je seč, nebo jak to vypadá ta cesta, tak opravdu si máknu. Jo? Jinak pro vás typovací soutěž. My dress and this dress. Z jakého tripu nebo výpravy jsou dovezené, můžu prozradit, vyfárané, samozřejmě. Jinak já jsem si dal před káves, už malinko jako řekl bych, dojíždím. A dal jsem si blejda, protože jsem dneska fakt byl unavený. Jelikož jsme se Ruth odchytávali kočičky, koťátka, to všechno uvidíte. Dal jsem si killeráka. Dal jsem si ještě BCAčka. No a až dojedu, tak si hodím. Cčko jsem si hodil. Tak si dám ještě proteinost s BCAčkama. Samozřejmě asi víte všichni odkuda. Nutrition Shop a This Combination za 1049. Nezapomeň dát kód psychopat a dostaneš slevu a plagatos. Já si ještě vezmu do This nádobkos water. Možná si tam dám ještě lehce, leholince enočko, protože opakuji ten výšlap, protože to bude fakt výšlap. Myslím si, že by i Vlado měl trošičku problémy. Prakticky pojedu teď, můžu říct, už od baráku, furt do kopce a někde Rohovádová byla, kde je vlastně ta rozhledna po levé straně bára, již pojedu furt a neustále do kopcovce. Jo? Takže bude to takový dneska videosák oddechovej, ne teda pro mě, a pohoříme, jak vysekat břicho. Co nejrychleji, co nejefektivněji. Takže toto mám připraveno. Vezmu ještě nepráček. Myslím si, že this water mě bude stačit. Jelikož já vždycky piju po rouškách, jo. Nicméně si nebudu brát na sebe žádný batohosy a tak dále. To mě takzvaně jako nebaví, když máš spustený záda. No a tady vedle rabotají takový speciální altánkos. Kubo, co si o tom myslíš, za jak dlouho to vyšlapu? Myslím si, že by oko by to mohlo klapnout třeba kolem hoďky. Nevím.
Zkoušel jsem to naposled, možná před 10 lety, jo. Takže od té doby, to znamená, ještě mám někde připravenou roušku, pokud bych teda po cestě na těch hradbách potkal nějaké people. A rád bych ještě poděkoval a pozdravil Dášenku. Za chvilku vám ještě ukážu tu nařáchlou rouškost. No a již připravte své Dallas. Takže díky, Dášenko. Trošičku mám barvu jako mucajs, který spínká. Lidé, jak toto do diety najde. Nicméně se dozvíte ještě velice zajímavé info, velice zajímavé videosáky. A tyto roušky můžu prozradit, děti přivezl motorkář. Jo, to všechno uvidíte. Uvidíte i aktuální situaci, kdo se nachází v bytě, protože tam je nová herečka. Mališku, co si o to myslíš? Asi nevidíte. Ne, nevidíte ho nikde. S takovým malinkým kamínkem je. Jinak počasí je si myslím ideální. A doufám, že to někoho z vás bude motivovat, jelikož máme prodloužený víkendos právě na bike. To znamená, samozřejmě co? Přilbos a Dallas. Tak lidé, čeká nás This Way. A vlastně tam vidíte ten kostelíček. Tam bude odbočka. No a před námi kopcos až nahoru. Dallas. Po levé straně chrudím. Tady zřejmě vidíte báru. Asi uprostřed. No a my jedeme doprava. Rapštejnská Lhota. No a tam je takový vynikající výhledos, kde nakonec skončíme samozřejmě na stohu. Tak lidé, zis, kopečko z první, řekl bych takzvaný úpatní za mnou. Sledujte, to je pecka. No a směřuji samozřejmě stále nahil. Dallas. A stále stoupáme. Aktuálně seč 11 km. Jak to je fakt, lidé, paráda. Ten vzdoušek, ptáčkové, zpěváčci. Jenom vánek vám rozčesává ježečka. Nerujte. To je paráda. Určitě si myslím, že bike, jak jsem řekl, je jeden z nejlepších prostředků na hubnutí. A pak samozřejmě ještě pohovoříme. Jinak řekneme asi takovou základní rovnici. Vždy musíš mít větší výdej energie než příjem, jo? To je asi takové, řekl bych, první uno základní pravidlo. To je paráda. Takže my jedeme klasičen Dallas. Opět trochu blíže, ale kde je to, to je paráda. Včelky opilovávají květiny za mnou. Klikatící se way. Paráda. Ticho, klid. Myslím si, že jsem někoho z vás trošičku navnadil na podobný trip.
Nicméně jedeme Dallas. Lidé, a toto je nice pohled. Ovečky, pasousíce, slepičky. Paráda. A ty malinkatý ne. To je prostě pecka, lidé. Normálně si to užívám a odpočívám si. Dallas. Lidé, to je pecka. Takový, řekl bych, kamerový střih. Tak lidé, a dokonce máme srnečky. Tak to je těžká parádos. Ale my, klasičen, Dallas. 3 km do cíle. Nicméně možná tam to úplně nebyly srnečkové. Dallas. Tak, dáme si little siest. Už téměř před cílem. Paráda. Parádos. A pak ještě možná natočím zpět ten siest, takovej výhledos na chrudim. Seč jeden 1 km. Takže zřejmě poslední stoupání. Tyjo, takovýhle baráček, lidé, to je prostě paráda. Nicméně já dám stopping a za chvíli již seč. Jsme here. Sledujte. Takže tento výhledos uvidíme odsuda. Paráda. Z vrchu. A tam si dáme trenalos. Vidíte? A již si to šrádujeme k přehradě. Takže tady je takový sjezdos. No a vlastně za přehradou to je, řekl bych, uno, duo, tre. Si vyšlápneme kopcos, tam trošičku rozebereme dietu, hubnutí, adekvátní trénink, stravu, doplňky, no a úplně na hilu dáme samozřejmě trenalos břicha. Já teda nevím, jestli mě úplně slyšíte, jelikož poměrně duje větor. Ale toto prostě si nemůžete nechat ujít. A já vám to nemůžu, řekl bych, odepřít zis vašich obrazovek. To je prostě paráda. Můžu třeba už malinko začít. Určitě, lidé, není dobré, což je logické, hubnout rychle. Většinou, kdo rychle hubne, tak nevydrží. To není ani dieta, to je hladovka. Takže vlastně nikdy nedělejte hladovku. No a pak se stane takzvaný jojo efekt, což je velice známé jojo a je to nahoru dolů. Momentos, přehodíme si hand. To znamená, že bychom to takzvaně zjednodušili, rychle zhubneš, rychle zpátky nabereš, většinou tělo si ještě udělá větší zásobu, než mělo tukovou, to znamená, že ten nárůst váhy od prvotní chvíle, kdy si začal hubnout, se vlastně dokonce i zvýší. Takže prostě v žádném případě rychlé hubnutí, samozřejmě lidé jsou nedočkaví a chtějí všechno rychle, takzvaně uno, duo, tre, ale prostě je to nezdravé, samozřejmě říkám, lidé to nevydrží a ve finále se vám ta váha vrátí. Jo. Tak se tady ještě ten parkingos a já tady ještě projedu přímo ten tunel.
To znamená, určitě si takzvaně, moment, to si já trošku přibrzdím a přitáhnu si selfie tyč. Vytvořte si dílčí cíle. Jo. Tak. Dobré. To znamená, je potřeba, víš, že chceš zhubnout třeba 20 kilo, dejme tomu, jo? Ale těch 20 kilo bude třeba za rok. Udělej si dílčí cíle, které můžeš splnit a vlastně tím se i budeš takzvaně motivovat. To znamená, že ideální hubnoucí proces, lidé, ať určitě s tím nebudete nějak nadšeni, je půl kila až kilo týdně. Je trošičku, řekl bych, rozdíl hubnout nebo rýsovat. Jo? Pokud teda hubneš, tak hubneš i svalovou hmotu a to rychlé hubnutí se vlastně stává, že tvé tělo ve finále bude vypadat rozměkle, řekl bych, a ztratíš, sleduj, svalovou, veškerou svalovou hmotu. Proto je ideální půl kila až kilo týdně. Řekneš si, že to je málo, ale vem si, že za měsíc to je, dejme tomu, 2 až 4 kila. Je potřeba hubnout co nejvíce tuku a ne svalovou hmotu. Jo. Jinak pak samozřejmě svalová hmota je těžší než tuk. To znamená, že nesledujte jenom váhu. Pokud u toho cvičíte, tak prostě ten nárůst svalové hmoty vám tu váhu nebude tolik jakoby dávat dolů, ale vaše postava se bude měnit a hlavně podíl tuku a svalů, což je ještě ideální se vždycky na začátku oměřit. Normálně metros. A trošku se začít tady klepe ta selfie tyč. Já to musím dotáhnout ti úplně zis. Takže já půjdu na chodník los. A trošičku tady ještě. Vám ukážu. Jdeme tam, hýr, nahoru. Seč. Vodní přehrada Seč. Možná přijdu na druhou stranu. Takže mám ještě výhled z hýr. To je paráda. Lidé, kdo z vás sem třeba o víkendu půjde se podívat, projít, dát si třeba nejenom trenalos, ale se svou rodinou trošičku ruku v ruce odložit fauny a kochat se přírodou a touto atmosférou, lidé. Tak já to ještě vezmu zis, chodníkos. Takže doufám, že jste pochopili, že rychlé hubnutí nemá smysl a většinou, nejenom, že to je nezdravé, oslabí vám to imunitu, tak většinou ty úbytky nejsou trvalé, ba naopak, jo. To znamená, že pokud budete hubnout pomalu, zdravě, s rozumem, tak samozřejmě ty úbytky budou trvalé. Jo, je to i podobné jako nabírání svalové hmoty. Podobný víceméně princip. To znamená, pokud máte již stanovené cíle, dílče, dílčí a hlavní cíl, a následně samozřejmě musíte se zaměřit na stravu. Opět, základní pravidlo, každé 2 hodiny, 2 až 3 hodiny, si rozdělte vlastně jídlo do celého dne do menších porcí. Jo? Kdy teda samozřejmě je potřeba znát, co jsou tuky, cukry, bílkoviny. Kdy, kdo neví, tak cukry a tuky jsou energie a bílkoviny vám jakoby zajišťují svalovou hmotu. Jo, anebo vlastně prostě po nich rostou svaly. Hele. Je bomba. Jo, my teď půjdeme tady nahoru, doprava, že vám to i ukážu. Přímo. Takže,
Víte, co to jsou cukry, tuky, bílkoviny, kdo úplně neví, tak to tady můžu ještě v rychlosti nastínit. Sacharidy, nebo i cukry, se dělí na jednoduché a složité. Musíme najít někde teď cestu. Jednoduché, to jsou vlastně zlé cukry, což je klasický cukr, který vidíte. Cukr ve všech možných limonádách, ve všech možných zákuskách a sušenkách a tak dále. Jo? Takže tento cukr úplně vyřadit ze stravy. Já dokonce si vzpomínám, že tady byl i s Meissnerosem. Tak, dále. Složité sacharidy, pak teda ještě máme fruktózu, což je ovoce. A musím ještě malinko vejš. Jsou veškeré přílohy. Rýže, těstoviny, brambory, pečivo, může to být celozrnné chlebíky, vločky, cereálie, piškoty. Jo, takže veškeré přílohy, co jsou cukry, sacharidy, to je energie. Jo? Pak je samozřejmě ovoce, je fruktóza, no a pak máme zeleninu, která je do diety nejvýhodnější, jelikož má nejnižší glykemický index a tím vlastně jakoby pody po zelenině máte co nejdýl hlad, jelikož se nejdýl tráví. Ale tady to dám, výstupos. Takže prostě teď to pojedeme. Asi zřejmě vezmu bikin na rameno. Tuky. Máme, řekl bych, nasycené a nenasycené. Opět zlé a hodné tuky, bych to řekl, ale tady asi cesta. Jo. To je pecka. To je os peckos. Tak musím si dát bikin na rameno. Nebo tady malinko to přejdu. Jo. No, takže lidé, zřejmě já si dám bikin na rameno, protože to by bylo takový, řekl bych, minimálně zvláštní. A budeme pokračovat i tuky za chvíli nahoře. Takže jenom lidé, abyste viděli, že pokud to zvládnu já a mám na rameni kolo, tak to zvládne téměř každý. Vis výstupos. Je to vynikající trénál, co děje. Fakt masakr. A za chvíli jsme nahoře. Jinak kousíček vedle je samozřejmě pěšinka. Nevadí. Nicméně jsme téměř nahoře. Aktuálně jsem se díval, mám to od domu 22 km. Nicméně najdeme si místo a pokračujeme tuky. Tuky jsou nasycené, nenasycené, dále jsou zjevné a skryté. Zjevné samozřejmě vidíte tuk, vidíte sádlo, vidíte na mase ten hnus, vidíte máslo, olej. Toto je všechno tuk. Nasycený, jo. Ale potom máte třeba tuk v jogurtu, v sýru, který nevidíte a ten je skrytý. Může být nasycený, může být nenasycený, jo. Jinak pak jsou zdravé tuky, což je ojový olej, rybí tuky, omega 3 a samozřejmě, ale je to tuk, je to energie. To znamená, že aby si zase neřekl, takže to můžu nahusto. Tak tomu lidé také není. Nicméně tady mě zdejmě nikdo bike. No, ale víš jak. Nikdy nikomu nevěř. Takže samozřejmě tuky je potřeba omezit anebo dávat zdravé. Jinak další jsou tedy bílkoviny. Sleduj to. Tak to je pecka, lidé. Já pak samozřejmě ještě přehodím kamery. Bílkoviny můžeme říct všeobecně. Sleduj. Paráda. Maso, vejce, ale tam musíš brát bílek, protože žloutek je tuk.
Já to ještě trošičku projdu takhle. Možná to vezmu takhle, to bude stačit asi. Dále. Jogurt, bílý, tvaroh, samozřejmě proteiny, což je z doplňků výživy, od 50% výš, jsou brané proteinosy, jinak to jsou vlastně jakoby sacharidáky. Proteiny samozřejmě může být izolát, koncentrát, může být izolát s koncentrátem, to, jak se dostává rychle do krve a vlastně dlouho i zůstane v organismu. A pak máte vaječňák, aluminium a kasein, což je nejdéle se trávicí bílkovina, která je i ve tvarohu, v mléku. Další třeba, momentos. To je bomba. Ale možná to ještě malinko takhle vezmu. Půjdu úplně nahoru a udělám výhledost, tak pak si najdeme plošku. Bílkoviny, co ještě máme z bílkovin? Samozřejmě další bílkoviny jsou luštěniny, ale to jsou takový jakoby bílkovino i sacharidy, jo, samozřejmě. Což vás napadne, jo. Dále, co bychom řekli ještě dále? Můžeme říct k bílkovinám. Hele, motoráček. Cvičící člověk, zhruba 1,5 gramu až 2 gramy na kilo. To je pecka, lidé. Jinak ještě bych chtěl říct, nezapomeňte pít, jo. Vlastně minimální, co vypijete, tekutiny, by mělo být vaše váha krát 3, když nepočítáte, že jsou nějaký letní období a že necvičíte. 80 kg vážíš, cca 8,5 litru, do toho se samozřejmě nepočítá káves. To je bomba. Na žádu dám reprák, dám tady nějaké břicho. Takže malinko se vám aspoň řeklo trošičku takový všeobecný rady. Vidíte rozdělení trošičku stravy. Pak ještě třeba můžu říct úplně jakoby jídelníček na dietu. Ale pokud uděláte, že si rozdělíte stravu do menších porcí po 2 až 3 hodinách, budete k tomu pít, ale myslím tekutiny, viz water, minerálky a samozřejmě neslazené, nebo aby tam byl takový přírodní, nebo aspartán. Tak a začnete cvičit, hele, začneš jíst po 2 až 3 hodinách. U toho teda říkám, aby člověk potřebuje pít, protože tím, jak piješ, tak tělo vytváří energii a tím vlastně i hubneš, jo. A to ještě kolem obejdu rychlosti, když jsem tady a půjdu na to. Začneš sportovat, začneš se hýbat, vyhodíš všechny takové ty kraviny, jo, což nejhorší jsou jako uzeniny, zákusky, že jo, ty moje zákusečky. A nebudeš se ládovat na noc, kdy vlastně poslední jídla, třeba kolem ty 5., 6. budou převažovat bílkoviny, takže ty sacharidy spíš dopolednějc, bílkoviny a před spaním úplně čisté bílkoviny, případně zeleninu, tak už jenom, když toto uděláš, tak prostě se začne kvalitně a řekl bych adekvátně hubnoucí proces. Jo, to znamená, že sacharidy, je jakoby těžký říct, kolik sacharidů, jo, ale zvýší bílkoviny, určitě bílkoviny. A sacharidy, hele, já třeba mám kolem 200 gramů sacharidů, což je přepočtu, dejme tomu, třeba 2 pytlíky rýže na celý den, ale já to nemám samozřejmě v rýži. Já téměř jako rýži nejím. Takže já jim víceméně nějaký vločky, občas si tak udělám brambory, zeleninu, ovoce, jablko, výborné jablko. Obsahuje velice málo sacharidů a ale já ještě dám tam ten výhledos. A půjdeme dát prostě břicho. Pak zřejmě půjdám se ještě možná na seč, jestli si dám rychlou koupelost. A bude trošku jako jiný videosák. Trošku funny. Funny geography odpočinkový. Jo. A je to i pro vás, říkám, taková motivace. Před prodlouženým víkendosem, abyste třeba vzali bike, šli na procházku. Jinak teda pokud se žubnou, tak by si měl tu aerobní činnost jet zhruba 60% z tvé maximálky tepové.
Což je jednoduché pravidlo, opět nesmíš se zadýchávat. Jo, aby si tu energii nebral z cukru, ale z tuku. Je to střední lehká, nebo střední zátěž, déle trvající. Jo, to je hubnoucí aerobka. Pokud se zadýcháváš, tak to může být, dejme tomu, vlastně na fízu. Ale co já teď jsem jel a trošku jsem se zadýchal, když byly fakt kopce. Zase tam se jedná o, že jsem poměrně už dost trénovaný. Ale netrénovaný člověk, pokud by vyjel teď aktuálně 22 kiláků, což teda jsem měl, tímto stylem, nebyl trénovaný, samozřejmě by to asi zřejmě zabilo, tím, že by možná i dostal hlaďák. Hlaďák je, pokud vyčerpeš svoje cukry a nemáš udělaný zásoby, což se také může stát, když jsem jí trénoval Kučandy body spinning, tak jsem to stávalo normálně, že dostávají hlaďák, to je takový třes, začneš se potit, takový studený pot, můžeš mít až rozstřené vidění, je to takzvaný hypoglykemický šok, kdy ti vlastně, můžeš se dostat až hypoglykemie, poklesne ti cukr v krvi, jo. Jednoduchý, dát si okamžitě nějaký rychlejší cukry, ovoce, piškoty tam třeba naval, klidně bys tam naval i jakoby rychlý, fakt ty nejrychlejší, nějaký jako pepsiny a tady ty věci, nebo hroznový cukr, glukopůr, jo. Může to být třeba směs maltodextrinem, který je trošičku jakoby už déle se střebávající do těla. A vlastně tento hypoglykemický, můžeš se dostat až do hypoglykemického šoku. Myslím si, že asi ví cukrovkáři, o čem mluvím. Jo, je to taková, u nich jakoby, pokud se nenají, tak se do toho můžou dostat. Jo, a je to vlastně podobný. Tělo reaguje podobně. Protože samozřejmě tělo, má inzulín a je to velice vlastně silný hormon, inzulín, s růstovým hormonem, s testosteronem, kde teda chlapák má testosteron, ženská má estrogen. Jo, takže no já tady přejdu takhle nahoru, doufám, že tam bude bike, zis, že se na faktory toho trošičku ukázat. Jo. Ještě k tomu hlaďáku, samozřejmě pokud trénuješ správně, jíš, správně zásobuješ, tak vlastně glykogen se ti zvýší, ta zásoba, může i zdvojnásobit, než máš, možná i strojnásobit, než máš svoji přirozenou zásobu. No a tím samozřejmě vydržíš déle trénovat ti efektivněji. Jinak všechno jde o tréninku. O tréninku může říct i ta strava a pravidelnosti, takhle chtěl jsem říct, pravidelnost. Takže všechno musíš dělat pravidelně. A začít postupně, všechno postupně. Přesně, jo. Ne, že teď začneš, vole, tady bych to mohl chtěl hodit. To byla pecka. Začneš okamžitě bláznit. To je kravina, že jo. Tady dnes si vzpomněl, že chceš hubnout, teď chceš, vole, být vyrýsovaný. Takže všechno utneš brutálním způsobem. A nevím, že říkám, oslabíš, vole, organismus, imunitu. Můžeš klidně z toho mít i nějakou, vole, jakoby zdravotní komplikaci. Jinak teda na začátku, pokud jsi starší, něco jako já, tak určitě bylo dobré si udělat nějaký před začátkem tohoto všeho komplexnější vyšetření. To určitě jako tlak, určitě tlak, že jo. Tu, tak to jsem. Mám kolo tady z druhé strany. Tam mám kolo, vidíte ho. Jo, je určitě prostě ten základní asi určitě tlak, že jo. Chci změřit. Pak dejme tomu můžeš cukr v krvi, nebo cholesterol, chci říct. Nic lidé. Takže tady jsou lidé, kteří dělali zvláštní pohyby. A já jdu bíky a dalas. A budeme si dát naše krasy. Já jsem tady našel takovou plošku, menší. Začíná se zvedatý větor. Zřejmě asi se nepůjdu švikoupat, abych nezmokl. Takže, máme si klasičon.
hazovačky, zdvihy. Yes? Po 20. Raz a půvalu. Dva. Tři. Na úrovní jde. Čtyři. Pět. Šest. To je paráda. Sedm. Osm. Devět. Deset. Raz. Dva. Výdech. Tři. Čtyři. Pět. Šest. Sedm. Osm. Devět. Deset. Spodní. Raz. Výdech. Dva. Deset, raz, jedna volá, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, výdech, devět. Tak, budeme na příško. Aha. Volá mě lidé paleťák. No, halo? Jo, on teda prozvonil. Takže paleťáka si necháme na potom a jdeme na bříško. Ahoj, mami. Opět na odvídech. Raz. Dva. Tři. Čtyři. Pět. Šest. Sedm. Osm. Devět. Deset. Raz. Dva. Paleťák nám nedá pokoj. Takže zde mi to vezmeme. Co tak aktuálně hrůzně potřebuje. Můžu to říct, který herec má mobil, tak mi volá non-stop. Dnes se ještě dozvíte velice zajímavé info ohledně Monči. Tak lidé. Běžte si na bříško a dejte si 20 Spidermanů a přitom já zavolám. Nebo paleťák je... Jo, paleťák zase. Má něco velice nutného k tomu, aby mě zavolal. Spiderman, jo? A pak půjdeme dál. Se to nespárovalo už. Čau, co se děje, kámo? Se dozvěděl, jak byla drza, tak se mi včera vyhodil. Kdo zase? No, byla asi, ale na ne.
Teda Alena. Nebo Alena, Jana. Jo, Jana, jasný. No. Jo, tak to jde mimo mě, to je mezi váma, kámo, víš? Ne, ale za to, víš jak, za to si může sama, ona každýho byt posílala do píči. Jo. Dobrý, hele, já jsem tady na seči a teď dělám trénink. Já jsem tady na seči, tady jsou takový hradby a pode mnou je seč. Takže teď tady trénuju zrovna, víš? Na kole jsem si jel. Hele, dobrý, tak kdyby něco, tak si zavoláme, jo? Měj se, čus, kámo, čus. Čau, díky za info. Které mě je trošičku, řekl bych slušně, víte k čemu, ale vidíte to. Jedeme dál, lidé. Trošku se nám to přerušilo. Tak teď snad nás nikdo nebude rušit. Protože... Měl jsem si dát režim letadlo. Samozřejmě jsem oficiálně retarda. Už máte Spidermana? Tak doufám, že jste jeli teď ještě vrchní a spodní. Jeďte ještě vrchní a spodní, to samý. Ještě to najdu. Jo, pojď. Nahoru výdech. Pojď trošičku. Zaber. 4. 5. 6. Tak, já se vám budu pokračovat ještě. Vrchní ještě, jo? 6. 7. 8. 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, spodní, 1, 2, brzo lidé, spíš jako motivaci, že pokud přijdete sem nebo kamkoliv jinam do přírody, klidně si zacvičte vaše body, vaše presy, samozřejmě nejlépe celá rodina, na vzduchu, v přírodě, to je prostě moc los, pecko si dá. Kolik ještě? 5. 1. Výdech, 2. 3. 4. Tak, půjdeme na bříško. Vidíte, kde já si zatvičím? 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7, 8, 9. Tak. Dáme si ještě klasičen. Klapovačky provádová 40. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5. 6, 7, 8, 9, 20, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 30, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 40, 20 zadečků. Paty pod zadeček a nahoru výdech. 1, 2, 3. A vlastně zapojíš jak zadeček, tak ale i břicho. Jo, pobíjíš správně. Zatáhneš. 7, výdech. 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5. 6, 7, 8, 9, 20,
To samé, 40. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, dvacet. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět. Krásně to. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, 40, 20 zadeček. Raz. Pak si dáme ještě jednou lidé a myslím si, že to bude stačit. Dali jsme si poměrně i dneska. Bytě, 6, 7, 8, 9, 10, raz, dva, tři, tady já se kochám, 4, 5, 6, 7, 8, 9, poslední, 40, raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset, raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, 20, raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, 30, raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, 40, posledních 20 zadečků, raz, dva, tři, to je bomba tady, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, raz, výdech, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20. Takže já myslím si, že pokud jste to dali po třech sériích všechno, tak vám to bude trošičku stačit. Sleduj to. Zvláštní to rostlinko tady. Takže lidé, já to zde opouštím. Možná bude závěros. Plážos a přehrados. Das. Lidé, a kousíček pod zis hradbosema jsem objevil toto. Radla hrazda. To je masakr. Jo, půjdete dolů a pak se dáte doleva. Sleduj to. Samozřejmě já se musím jako správný psychopat vykoupat zis přehrados. Tady má ještě nějaká, sleduj to, lanovka. Paráda je, paráda tady. Kdybych si půjčil loďkos. Takže lidé, závěros, jdu zkusit ti water, das. A půjdeme na to, klasicky. Molíčko, los molíčko. Tři, jo. Vynikající. Vynikající water, lidé. A plovoucí moličko. Chápeš to? Jo! Česně, lidé, a my phone mohl být ti. Víte kde? Zase dement, vole, psychopat, vole, vymyslí takovou pičusovinu, ty vole. Dát si to telefon na molíčko. Víte, chápete to? Nic.
Takže pro vás inspiration, nedávejte si nikdy na molíčko, vole, phone. Pokud se chcete natočit. Až zde to uděláme normálně. Oficiálos. Jo. Myslel jsem si, že bude špatná a je. Znamená se já malinko. Ochlazeníčko, skočím na bike. Pojedu zhruba 40 minut, možná 35, ale to fakt pojedu. Jo, fakt dobrá. Jo. Hello everybody. Tady je váš prezident 2023. Fua. Doufám, že mě budete lidé všichni voliti. A nejenom lidé, i ryby, hmyz, vodní hmyz, veškerý hmyz. Fakt paráda lidi, paráda. Samozřejmě tento videosák je minimálně zvláštní, ale říkám trošku motivace pro vás. Sportujte! Choďte do přírody. Pěstujte si své ježečky. Ahoj mami. Nicméně toto bude vše. Já už ten si je natáčet nebudu. To jste všechno viděli. Já půjdu dneska samozřejmě ještě do worku. Takže možná říkáme, malinko se vám nějaké information dal, řekl. A hlavně to nejzákladnější information, lidé. Všechno chce mít svůj čas. Prostě nic neuspěcháš. Jo? Takže pokud si myslíš, že to budeš mít uno, duo, tre, tak samozřejmě na to takzvaně zapomeň a je to největší píčusovina. A úplně na závěr, dost lidé. Ještě pro vás inspiration, že se dá sportovat i v každém věku a i formu může. Nějak mi to vyjelo, nevadí, napojíme. Takže little. Los Formelos. Doufám, že tento videosák vám něco dá. Pokud ne, tak se nedá svíti. Ti. Jdu se ustrojiti a bike at home. Jebingos.